Čau my vás vítáme s Tomem u dalšího Disordet, nebo jak tomu někdo říká Cringe or Delay a jsou hodně moc variant. My už se asi rovnou vrhneme na první otázku a kdo ještě neví, jaké je tohle format, tak za náma budou slidy a my si musíme mezi jedním vybrat a nejlepší je samozřejmě, když se s Tomem nezhodneme. Tak jo, jdeme na to. A vypadala by liga jinak, když by se hrálo offline. Ano nebo ne? Zajímavá myšlenka a tohle tak trošku reference k LEC, která samozřejmě uh, se uh, hraje, uh, nebo bo, hraje se na stage, mm. že jo? A já si myslím, bylo by to zajímavé, protože určitě oproti třeba těm hráčům, co jsou na té světové úrovni, tak o, ti nejsou až tak zkušení. Dost často o, jsou tam třeba ty nervy. A zrovna, když tady vidím tu SUBu a tady ty zkušený borce, tak zrovna tady těmhle hráčům by o, tady tohle docela asi prospělo. A naopak pro ty nové talenty by možná bylo těžší se nějak jakoby o, dostat, protože myslím si, že velkou, velká součást toho, mm -hmm. kdy někdo kdo je neskušený, tak třeba přijde do LEC, jako třeba Karzi, třeba celý medlán který kteří jsou v podstatě dost jakoby, nováčci, uh -huh. tak velká část toho úspěchu, která stojí za tím, že nováčkům se daří, tak je právě ta coaching staff, co stojí za něma, kteří se prostě zajišťují, že mají takovou tu mentální pohodu, že nejsou nervózní v těch zápasech, po nějaký psycholog. A myslím si, že ta infrastruktura u nás určitě není tak dobrá, aby něco takového mohla podporovat. Takže proto jsem sem, že by to byla asi trošku možná škoda, protože pak bychom tady možná vydali víc ty veterány, kterým se prostě daří offline. Uh -huh. A nevídali bychom asi tak moc nových talentů, takže podle mě uh, spíš dead, takže ne. Aha, uh, takže já to řeknu takhle, kdyby se hrálo offline, tak celý formát vypadá jinak, proto aby se mohlo hrát offline, tak hráči tady by tady museli dojíždět uh, každý týden. Mm -hmm. uh, nejspíš by se hrálo i o víkendech, uh, museli by to už být asi i pro hráči a museli by být asi třeba vše, všechny organizace dobře placený, takže hráči by tady byli asi na full time. Takže za mě já volím ano, protože si spíš myslím, že kdyby tady uh, ta liga byla na takové úrovni, že by fakt bylo 8 placených vyrovnaných týmů, tak si myslím, že tady máme třeba i víc importů. Kteří tady můžou bydlet, máme tady hráče, kteří neodchází do zahraničí. Myslím si, že kdyby tady ta úroveň byla tak vysoká, tak třeba můžu změnit Roba, Dreadyho, kteří teď hrajou právě v zahraničí, uh, Eren, že jo, a tady ten Sirinox, to velmi dobře znáš, tak si myslím, že by tady měli ještě větší motivaci zůstat. A o to si myslím, že by ta liga určitě vypadala jinak, ale není to jenom na to, že by se to teď najednou seplo a hráči by museli dojíždět, to si myslím, že by spíš momentálně uškodilo ale kdyby tam byly všechny ty podmínky, tak je to za mě určitě ano. Mm, to je pravda, z těch předpokladů, že vlastně, když už bys to hrál offline, tak jak říkáš, ta úrovně musela být úplně kde, tak to by bylo určitě super a co my bychom se určitě přáli, aby že jednou třeba do toho bodu dojdeme, že nám tady ta naše menší liga asi v rámci těch Evropských lig trošku vyroste a bude ten mé známý uh, víc po té Evropě a to, že už máme hodně známých hráčů, Felicí, takže třeba jenom se toho dočkáme, takže cashby a my rovnou můžeme skočit na další slide. Větší sklamání včerejšího dne. Jsli uh, Brut, kteří porazili 1:0 0 CG, anebo Vikingové, kteří porazili 1-0 Sinners. Mm, uh, tak uh, větší sklamání si určitě tady vzali pro sebe tým Sinners a je to na základě toho, že skoro Uh, chyběl malý kruček pro to, aby porazili esubu a potom prohrávají proti uh, Vikingům, a oni proti ním prohráli už jednou. Takže tady to nebylo tak, že třeba CG mají s Brutem 1-1, jedna jedna, nebo ještě tu druhou hru spolu nehráli, nejsem si teď úplně jistý. Myslím si, že je tam 1-1 jedna jedna spíš. A uh, jo, je to jedna jedna a Sinners uh, nedokázali vzít tu odvetu zpátky. Tohle je takový jako, jo, stane se v jedné BO jedničce, uh, navíc tam CG swapovali Lipánka do jungle, přišel Worst ADC, byla to jejich první hra a tady v téhle té, pětici uh, v oficiální Kdy tady ještě nehrál, tady nehrál, tady nehrál Hrál ne, to Wars je ADC, Nebo jo? Jo, to je ze včerejška, jo, že co. tam určitě hrál Worst ADC včera. Sorry. <laughs> takže za mě určitě větší zklamání bude pro Sinners to, že prohráli proti týmu Vikingi Creek. A hlavně si myslím, že Sinners je hodně ambiciozní tým, který chce útočit na top 1, ne ani na tu top 3 a cítí se takový hodně friendly tým, takže ty se podle mě z té prohry nebudou brát, nebudou to, si to brát tak moc osobně. Hmm. a Řeknou OK, stane se, vyhrajeme příště, dostaneme se na Legends, bude to super. A že teda Sinners tady budou na tom o něco hůř. Za mě z hlediska asi toho, jak to bylo v té lize a jak byly vlastně nastavený ty, jak vidíme, jako silný celky tady ty jednotlivý týmy, co máme na tomhle slajdu, tak za mě by bylo větší zklamání, souhlasil bych s tebou s tím, že to bude právě Sinners Vikingové, protože poté téměř, kdy Sinners téměř urvali tu hru proti SUBS, SUB a fakt hodně proti ním krvácela a to se úplně jinému týmu nepodařilo zatím v lize proti SUB, aspoň tady tenhle split, Sinners byli fakt blízko, takže z tohohle ohledu by to bylo za mě dead. Na druhou stranu ten způsob, jak první hráli tady tyhle dvě hry, tak pro mě ta hra Team brud CG byla dost velký zklamání pro CG, protože tam přišel právě ten ten rozhodnej poslední teamfight, který pak budou vyhráli a možná tady tohle však víc bolelo CG. Na druhou stranu i pro Senators to bylo určitě hodně nepříjemná prohra, pro, pro, pro kterou určitě oni nechtěli ztratit tady tuhle, takže za mě... Možná si v rámci té hry se já překloním k takže za mě je tým Brut, kteří porazil CG, a my můžeme skočit na další slide. Pravděpodobnější Legends finále. Sampy proti vikingům, anebo Sinners proti CG. Uh. A, tak trošku tady nevědím S. <laughs> a, a, I když jste teď momentálně Sampy porazili Sinners, takže by měli být oni top dvojka a je větší šance, se do finálu dostanou právě oni. Tak uh, úplně nevidím uh, způsob, jak by Vikingové mohli právě třeba konkurovat e SUB nebo syners, Protože jo, když se budeme bavit o top 4 a zakryjeme CG a byli tam vikingové, tak si nevím, že dokážou porazit ani e SUB, ani sners v BO5. -ce. Samozřejmě se můžu plíst, ale je to momentálně můj názor, na základě toho, co jsem viděl. Uh, jo, mají 2-0 proti Syners. Přijde hmm. ale BO uh, Best of 5 uh, formát na offlineu. A tam prostě si myslím, že. Bio to uh, budou úplně zářit a uh, bude to právě ten formát, co jim bude víc sedět. A uh, myslím si, že uh, tohle druhý nejlepší tým momentálně asi s pátým, tohle je třetí, čtvrtý, takže za mě je víc pravděpodobnější, že uh, se do finále dostanou Sinners proti Cybergaming. Taky si myslím a s tím, že jo, ty BO5, prostě vikingové, jsou pro mě tým, který má uh, dny, ano, má hry, kde se jim opravdu daří a kde oni pořád... Kdy se jim podaří porazit silnější oponenty, jako jsou právě Senra, což už jsme mohli vidět dvakrát jo, v naší leze, což je sice pravda, ale. Jakmile budou ty další série, tak řekl bych, že Seners s tím coaching staff, co mají a s tím, že se budou umět líp adaptovat, než Viking Ekrik, který pro mě mají spíš takový spicy peky občas tam přijde nějaký cheese a to v té BOPC se není až tak jednoduchý aplikovat, tak proto bych úplně nečekal, že by se Vikingové dostali do finále, když by to bylo docela dost drsný pro tuhle organizaci a spíš, když už by tam teda nebyla ta SUBA, tak bych čekal Seners proti CG, což by znamenalo, že v semifinále by vlastně buď Seners nebo CG samozřejmě porazili, Esubu, kteří by byli samozřejmě v tom playoff. Esuba nejspíš bude mít přímý postup do toho semifinále, mm. což u Sinners se to asi umím představit. Pořád ten tým má hodně růstu. My jsme viděli tu BO1, kdy Sinners to málem zvládli. Moc nechybělo. CG to je za mě taková víc trošku divoká karta, možná hodně spolíhají na svým Rovi na Dredovi a zbytek týmu podle mě trošku jakoby pokulhává možná za Dredem. Dred je prostě ten highlight hráč, takže pokud byste nás zvládli porazit vlastně v tom semifinále Sobu a pak by potkali ve finále CG, tak to je pro mě asi o něco víc pravděpodobnější. Takže za mě jde a můžeme dát další slide. Terik Snapyho příběh byl lepší. Jestli to byl ten o a anebo o Uzi, já snad to asi rovnou vrhnu. My jsme to řešili včera po cestě sem do mm -hmm. studia. A jo, příběh byl skvělej. A do té doby to byl hráč, který byl na špičce v Koreji, vyhrál potom vlastně Worlds, ale uh, ten vztah, který si může hráč vytvořit k Ambitionovi, tak možná zvládne přes právě k Snappyho video, ale jinak uh, jsem úplně neměl já osobně tu možnost si k němu nějaký vztah vytvořit a vlastně o tom příběhu jsem ani moc nevěděl, dokud tohle video nevyšlo. Takže za mě rozhodně Uzi. Je to můj druhý nejoblíbenější hráč hned po Perksovi a jeho sleduju prostě od toho, toho seasonu 3. Je to prostě hráč, který má úplně našlapanou storyline, který vlastně nikdy nic nevyhrál, dokud nepřišel ten v uvozovkách Year, který jim právě Perks překazil. Mm -hmm. A vyhráli MSI, vyhráli hned dva splity. Takže si myslím, že tohle je hlavní základ a ten světový šampionát je sice super pro Ambitiona, ale nemá to takový ten drive, který má právě Uzi a navíc uh, u Ambitiona to bylo o tom, že hodně padal uh, dolů, potom opět vstal a šel dál bojovat proti Fakerovi. O Uzi je to něco jiného. Tam je to o tom, že on měl na sobě ten týkající timer, kdy prostě bude mít už takové bolesti, že už je nedokáže ani hrát. Uh, teď uh, teda se momentálně uchýlil ke streamování, jsem tak viděl, občas hmm. na to kouknu, ale za mě teda rozhodně uze. Já určitě, jak uh, příběh Ambitiona, tak uzil jsem se skutečně užil k Snape, jo. Myslím si, že ty videa jsou uh, výborný a uh, oba příběhy určitě emocionální, uh, krásně zpracovaný uh, od Petra. Tím, že budu muset s sebou souhlasit, že já jsem si užil Hold, uh, užil trošku líp, o Ambitionovi jsem předtím taky nevěděl a proto se mě líbí, že právě jak zpracoval jako první příběh o Ambitionovi, mm -hmm. že on nechtěl udělat něco jakoby mainstream, co je o tom známým hráči, ale chtěl uh, trošku uh, posvítit na nějakého hráče, který není až tak moc známý a i přesto jeho příběh je dost zajímavý, protože mm -hmm. uh, zase Určitě. porazit uh, Fakera, to je vlastně něco, co aspoň v tomhle porovnání se Ambitionovi na rozdíl od Uziho podařilo. Uzi, ten tam přišla nějaká ta výsledná jakoby výhra, aspoň částečná, ale Ambition ten pozvedl pohár, samozřejmě Summoner's Cup. a taky moc krásný příběh, ale za mě Uzi pro mě trošku víc ikonický hráč, znám ho trošku víc, takže logicky, když uvidíme jeho příběh, tak to by mě asi probudí víc emocí na základě toho, že mám větší vztah k tomu hráči a k tomu, jaká ta jeho kariéra byla. A u Ozio byl dost velký kontrast v tom příběhu. Ambition ten v podstatě jenom šel vlastně pořád tak nahoru po kručku, prostě se nedařilo, ale byla to taková, jako by prostě prostě takový kopec, prostě climboval Ambition stejně jako samozřejmě v klipu Rise. A na druhou stranu Uzi, ten narážel pořád na tu uh, překážku, vždycky to byl takový kousíček, uh, co byl Uzi a o to víc uh, to krásné zakončení, kdy samozřejmě on vyhrál uh, jak uh, svůj split uh, v LPL, tak samozřejmě MSI, mm. tak uh, to bylo za mě krásný, mála mě i ukápla slza u toho zakončení, protože fakt já jsem to procetěval ten příběh s Uzim a měl jsem za něho radost, kdy on prostě konečně, ten Summer's Cup tam prostě nebyl, což uh, přináší aspoň tomu příběhu tu hezkej, ten hezký konec, že vlastně i přesto, že nepozvedl ten Summer's Cup, tak Uzi v určité míře aspoň takhle vyhrál a jak Snapy říkal, hlavně uh, ta cesta Uziho uh, celá, kterou on prožíval za tvojeho kariéru, byla krásná a já dostně zajímá, jestli třeba ty zdravotní problémy Uziu, jestli se třeba někdy vyřeší a třeba Uziu ještě někdy uvidíme zpátky, že by třeba ten Summoners Cup jednou pozvedl, to si myslím, že by bylo uh, až moc krásný, to by chtělo Bejkrovi další příběh. Ve finále, no, ale... to, by bylo, to by bylo... asi nejsledovanější zápas celé esport uh, e historie každopádně, takže uh, za mě, já jsem si o něco víc užil uzio příběh, takže dead. Je on hit Bart, <laughs> viable build. <laughs> Uh, no, my jsme tady měli... Já jsem tuhle cůru nakonec s tou vejnou potahal a Toma jsem zabil, uh, tím jsem nám vyhrál hru a uh, jo, a bylo to hodně annoying, uh, proti tomu fakt hrát a uh, myslím si, že tady na naše show meče ve studiu, kde ty týmy jsou takový jako neúplně moc balanc, přece jenom ty asi úplně nemůžeš hrát proti nám uh, na těch 300%, uh, protože by to úplně fair nebylo. Ale zatímco, když já se tady farmím farmem vejnou na to plane, ty běháš po mapě a pak zjistíte, že je proti vám tank vejna se čtyřma jít nemá, a, a tě pak stejně smažu, tak uh, uh, jo, myslím si, že na nějaký srandy s kamarádama je to v pohodě, ale že by to bylo nějaký jako dobrý na. Climbení uh, v solo queue, tak uh, si úplně nemyslím a v kompetitivu už vůbec ne. No, ještě teda uh... <laughs> Jak bych to řekl, tak trošku připojil ten příběh, tak my jsme právě tady přespávali během toho Super Weeku, takže jsme tady měli takový noční divočiny u Quakeu, a u LoLka a já jsem dost vášnivý Bard hráč, protože kdykoliv, když hraju nějaký normálky, For Funs, kámošma nebo o, nějakou Aramku, customky na streamu, tak hraju z pravidla Barda, protože to je to, to můj mám. oblíbený pick, zkouším různé buildy, ale zatím asi o, takový on-hit AP Bard byl build, se kterým jsem sklízel největší úspěch. <laughs> za mě uh, našor Liandry, Rylajka je parádička. Na bardách chvilku to trvá, než člověk pozbírá ty čajmy. Takže za mě, uh, kdybych měl odpovědět fakt seriózně, tak já bych řekl, že aj jo. Protože podle mě, když dáš barda na support a minimálně v solo queue, tak si myslím, že i přesto, že nebudeš stavět ten typický uh, support build, kdy postavíš uh, v podstatě uh, Jenom supporty tam, jo, je, tak takže, si myslím, že to může fungovat. OK. Jestli je to build, který můžeš hrát i na supportovi, tak jo, já jsem to spíš bral, jako jestli to můžeš hrát přímo na solo Lince. Jo, to spíš jako asi ne. Ty včera, ale jo, pokud to postavíš asi na supporta, tak jo, asi je to možnost. Mm -hmm. Tam by to bylo asi v pohodě. Přece jenom se stavěl Deadman's Plate do Protobeltu a uh, do rapidu, jo. Že jo, jednu dobu, takže já si myslím, že pokud to Lince Bart na supportovi postaví, tak asi jo, je to mm -hmm. varianta. Tak jo, my jsme se oba zhodli, že Bonnet Bart je určitě viable build. Varus, jestli je overrated, anebo by se stále měl banovat? Mm. Teď jsme ještě tady v Supervíku na peči 1013, mm -hmm. takže si myslím, že pořád je uh, je to možnost, kterou můžeš hrát, ale rozhodně je to overrated. Uh, ten pick dostal na 1014 obrovský nerfy. Uh, když budeme počítat teda teďka hlavně toho letality Varuse, samozřejmě pořád se dá hrát Little Tempo Varus, ale ten není tak silný, není tak overpowered a uh, myslím si, že má spoustu counterpiků, dá se kolem toho dost dobře hrát a když ho ten hráč nehraje perfektně, jakože fakt perfektně, na 300%, tady není, že si dáš 100% hru nebo trošku pozvolná, budeš jenom poukovat, ty ho musí hrát fakt plný fokus celou hru, tak uh, by to byla varianta, byl by dost silný, ale pokud samozřejmě tohle z toho neděláš a enemy tým najde odpověď na tenhle pick, tak uh, Varus je za mě overrated a u naší legy, nebo v naší lze samozřejmě vidíme tým, jako je Esuba, která pravidelně dělá chyby a i přesto ve Esubu máme zrovna víru, že tu hru vždycky zvládne otočit uhum. a zvládne to zahrát dobře. Takže i pro ty lepší týmy, paradoxně ten Varus podle mě není dost dobrý pick, kdy ty strašně, na strašně moc sázíš a Varus předtím byl silný hlavně díky tomu, že zhruba fungoval tak, samozřejmě ten letality build, vyhrál lane Face skrz obrovský base damage, solidní range, v podstatě neměl vyložit nějaký špatný meč a byl dosti král na té Lane. ale s tím, že Varus pak přišel do Gameu, začal poukovat enemy a ty jsi hru, protože jsi prostě na každý Garou uh, sebral půlku všem uh, skvišíčkům, s enemy týmu. Tak to teďka je dost těžší, protože tu lénku už Varus nemá tak jednoduchou, za je to imobilní pick, takže dost často musí být parownaj třeba s Třešem nebo s Tamkenčem, aby ho právě ochraňovali. A my jsme viděli hodně odpovědí třeba Sena Vukong, což hrál uh, Karzy, a Kaiser uh, za Mad Lions, plno dalších supportů, co se dokážou dostat na Varuse. Jedna chybka, tě dost často bude stát život. Takže uh, za mě momentálně je Varus uh, jak na peči 10.13, se to ještě dá podle mě. Je to někde tak uh, mezi, asi není nějak vyloženě broken, ale zároveň není, že by byl slabý. A na peči 10.14 tam dostal, docela velký právě nerfy na jeho lane face, base damage na E a, a na Q, kdy on ztratí asi v každém tradu, kdy použijete dva spely auto takže tak 450 damage, a to je docela dost. Když dáš pár tradeů na lance, to je pár auto takže hmm. i tyhle nerfy docela zabolely Varuse a když nedokáže vyhrát linku, tak se pak pro něho přechází těžko do hry. Takže za mě Varus je momentálně uh, příliš přeceňovaný pickem na tom posledním peči 10-13, je ještě docela solidní. Lepší Worlds atmosféra. Evropa, Korea nebo Čína. Jo, tak OK, než se do toho pustíme. Tak si musíme tuhle tu otázku prostě jakoby nějak uh, formulovat. Mm -hmm. Přece jenom Korea měla úplně brutální sta stadion, že jo? Byl to asi ty první obrovský Worlds 2.14 s Imagine Dragons. V Číně je miliardy fanoušků, tam ta produkce je úplně na jiný úrovni. Ale zase pro nás, uh, my chceme Worlds v Evropě. Mm -hmm. Já si fakt nekoupím letenky do Číny proto, nebo do Koreje, abych se mohl jet koukat na World. Takže otázka je, jak si. Tohle z toho otázku chceme formulovat. Jestli je to lepší Worlds atmosféra celkově, uh, nasledování jednotlivých zápasů, uh, třeba z domu, anebo právě na to, aby my jsme se jeli podívat na stadion? No, ze mě i takhle uh, navážu na to, na nějaké ty věci, co bychom měli brát v potaz, když se budeme uh, rozhodovat o uh, this or that or the other thing. Tak prvně bude, jaký týmy budou v tom finále, protože třeba v finále, kdyby byly dva čínský týmy ve finále, tam words, tak... Tam finále přímo. Je to jako by Jo, takhle, jako výbor, celkově. Takže můžeš i na grubs, hmm. jo, tam... To je fakt, ale zase pro mě je dost velké highlight to finále zase, mm. takže třeba pro mě by bylo takový trošku škoda, kdyby jsme měli třeba dva čínský týmy, který by hráli finále v Evropě, třeba v Paříži, na druhé straně, kdyby hráli dva čínský jo. týmy finále v Číně, tak v Číně je lolko obrovský, úplně největší ze všech, v podstatě tam e-sport docela dost kralů je u tomu mainstreamu, no, takže tam si myslím, že by to bylo epický, naopak by byla škoda, kdybychom měli zrovna nějaký evropský tým ve finále, že jo, G2, Třeba, jestli zopakujou, jak je, je Fnatic, kteří teďka nevypadají úplně nejlíp, Teď ale třeba no, Nováčci, <laughs> takže to by bylo naopak úžasný, kdyby byli právě v Evropě na těch home ground, by tam ty fanoušky, samozřejmě z Evropy, ale jak říkáš, je to zaobraný na celý Worlds, hodně těžká otázka, v záleži, záleží na tom stadionu, na té produkci, ale já, tohle je strašně těžký se rozhodnout. Mm. Tak já ti trochu pomůžu se odpovědí. odpovědí. Samozřejmě tady na těchto dvou místech tak je většinou ten ta show dělaná v domácím jazyce. Teď v Evropě to bylo tak, že když se bylo v Paříži, tak se taky mluvilo francouzsky. A předtím ve Španělsku španělsky, nebo nějak tak, že tam taky byl třeba eBay, že jo, tam mluvil ve španělštině. Ale pokud by samozřejmě třeba ty groups zase byly v Berlíně, nebo třeba by se tam mluvilo v té angličtině hlavně, tak uh, za mě by byla lepší Evropa, protože pořád jsem asi schopnější něco víc porozumět ve španělštině než v korejštině nebo čínštině. A jo, uh, Evropa, Berlín, kdyby byla ta celá show anglicky, tak samozřejmě by pro mě bylo i příjemnější tam dojet, bylo by příjemnější vidět evropské celky v Evropě. A za mě teda si musím vybrat Evropu a když už bych teda ještě kdyby se chtěl vybrat mezi dvouma, tak jako druhý bych zvolil přece jenom asi tu Čínu, protože tam je to opravdu velký boom, ale ani jedno z toho není špatný, mm -hmm. za mě volím Evropu. Já se nakonec asi překoním k té Číně, přestože samozřejmě bych byl moc rád, kdyby Worlds byl v Evropě, jak tam třeba mohl a zažít tu atmosféru, já jsem jsem žádn, nebyl na žádným oficiálním třeba ani alící zápasu, tak za mě jako by ta historie, co má Korea a Čína, tedy tyhle východní země z hlediska toho esportu, pro mě dodávají tu atmosféru navíc, kdy se tady ten největší event celého roku odehrává. Hráva právě uh, v té zemi nebo v, v těch zemích, mm. uh, který, uh, kde je ten s boom, kde byly ty nejsilnější týmy historicky, ať už to samozřejmě byly FPX, uh, IG z Číny nebo samozřejmě SKT uh, s Fakerem uh, z Korei. A pro mě ta Čína, protože tam je ten e Sport fakt obrovský. Já bych chtěl vidět ten nabitý, nevím, jak velký jakoby, ty haly nebo ty stadiony mají v Číně, ale rád bych viděl Worlds na nějakým dost velkým. Otázka jak to samozřejmě bude tenhle rok. To je ještě úplně, mám pocit, že v Číně to mělo být, ale nakonec to tam není a bude to a, jinde. se úplně neví, ale v Číně teď právě kvůli koronaviru zakázali velký sportovní hmm. akce, no, tak. Takže teď velký otazníček vysí nad no, Worlds. Takže jo, za mě na... asi. Čína, aby jsme uzavřeli tu otázku. Za tebe Evropa. Můžeme vidět další slide. Uh. A. Lepší využití Twitch bodíků. Minus 500 pro grafika. Graphic design is my passion. A nebo dej dobrutku mazlíčkovi, kde nám můžete koupit toustíky. Uh, ok, já si myslím, že... Minus 500 bylo takový, jo, bylo to vtipný, lidi tam dávali prostě jenom minus 500 a nic k tomu navíc, prostě to bylo jenom minus 500 a vyhozených 500 bodů. Takhle si k tomu můžou dovolit dát ještě třeba nějakou vtipnou poznámku, můžou to ještě o něco víc vylepšit, než prostě zahodit 500 bodů a je to víc takový podle mě osobnější. A, takže za mě to bude dej do brudku mazlíčkovi, protože fakt je to prostě lepší. No, minus 500, podobně už jako 200 let u AFL, a mě tak trošku omrzelo. Mm. Samozřejmě, pořád je to lažka, co i používáme, ale hold, vtip dokáže být vtipem, jenom dokud není nějak dostatečně opakovaný. Po nějaké době to už trošku, tak trošku omrzí, takže já bych se také prodej do mazlíčkovi. My samozřejmě budeme moc rádi, když nám uh, přispějete uh, přípěvky na naše jídlo, na naše tousty. Dvakrát zamrkej, jestli se tady držen jako rukomý v našem studiu, protože je tady tam učírna poblíž. A my jsme v minulém Disco uh, právě i tam měli slide, kdy jsme se uh, nechceme úplně odporovat králi gamingu, protože je tady tam učírna, takže musíme se dávat bacha, takže oceníme každý váš příspěvek v Twitchu a když nám koupíte pro nás nějaký ty dobrůdky. Tak jo, tak za nás už to dneska bude všechno. My se s váma rozloučíme a vy nás určitě nezapomeňte sledovat na našich sociálních sítích. Teď jsme s Tomem vydali fakt dvě parádní videa na naše YouTube channely. Pokud se vám líbí třeba tenhle úžasný merch, tak samozřejmě Hitpoint Shop na Twitchi u nás všechno v tom popisku je. A Jo, uh, já doufám, že budete komentovat, lajkovat a třeba nám psát feedback, co si o tomhle super kontentu myslíte. Myslím, že je to něco navíc a konečně, uh, teda jak říkám, u těch našich videí, jsme udělali ještě další věc, uh, než je Disordered, takže už tam nechci vidět, kdy bude další slibovaný content, protože ten už je. Za mě se s váma loučím a předávám Tomovi to poslední slovo, na čem už doufám, jsme trochu zapracovali. Jo. <laughs> to doufám, že už se znovu nestane díky moc za sledování dnešního dne. Doufám, že jste si to uh, společně s náma užili. Ještě jedno takové poděkování našemu produkčnímu krevcovi, který pro nás tady dělá podle mě parádní slajdy a má připravený pro nás uh, parádní uh, rozhodování a celkově tu prezentaci. A další videjka určitě budou. Můžete se těšit vlastně na power ranking hráčů, které my budeme dělat. Potom super víku, kdy už mi zhruba budeme docela vědět, jak na tom ti jednotliví hráči jsou. Takže to je něco, co s určitě připravujeme. A jo, to je asi všechno ode mě i od Honzy. Díky moc, těšíme se u vás na dalšího videjka. Mějte se.